Vyrobit domácí kojeneckou výživu je hračka. S přístrojem Baby Brezza One Step Food Maker Deluxe můžete automaticky připravit v páře a mixovat domácí kojeneckou výživu v jednom snadném kroku. Stačí přidat výživu do nádoby, stisknout tlačítko Start a za pouhých 10 minut máte pro své miminko lahodné pyré nebo kaši. Přístroj Foodmaker Deluxe dokáže v nádobě o objemu 0,8 litru připravit v páře a mixovat zeleninu, ovoce, maso nebo ryby, takže můžete připravit více porcí najednou. A jeho přesná čepel vždy mixuje do dokonalé konzistence. Přístroj Foodmaker se snadno používá a čistí. Nádrž na páru je plně přístupná, nádrž na vodu je odnímatelná a nádobu i čepel lze mít v myčce nádobí. Navíc jsou součástí přístroje 3 opakovaně použitelné sáčky na potraviny a plnící nádoby, které usnadňují skladování a servírování. Maminky si ho nesmírně pochvalují. Časopisy Good Housekeeping i What to Expect je dokonale označili za nejlepší přístroj na výrobu kojenecké výživy. Příprava zdravé a chutné domácí kojenecké výživy nebyla nikdy jednodušší než s přístrojem Baby Brezza One Step Food Maker Deluxe.